Tož, vítám všechny u dnešního videa. Nebudu to protahovat, jediné co chci říct je to, že na konci těchto klipů, nebo jinak, poslední klipy jsou ze hry Unleashed. Unleashed je, nebo jak se to vyslovuje, free to play hra, která původně na PS4 asi být neměla, nebo já nevím, prostě náhodou vyšla. Začali jsme to hrát. Tahle hra je totálně rozbitá. Ajíčka se tam chová jak retardi, hráči se tam chovají jak retardi. Ta hra je zabagovaná, rozbitá. Je to úplně chujovina, uvidíte sami. Nicméně, v těch klipech já mluvím. Netrpím samomluvou. Můj kolega, s kterým já hodně často hrávám poslední dobou, tak je... toho názoru, že nechce, aby jeho hlas byl zaznamenáván, takže všechno takhle má povypínané a nejde slyšet. Jediná možnost, jak ho slyšet, je přes moji ozvěnu, což buď nejde, anebo tam ani tak slyšet ani takhle nejde, a když už, tak to na schvál stišuju, protože si to nepřeje. Nicméně, netrpím tam samomluvou, já se bavil s ním, takže to jen kdyby vás to zajímalo. No a co se týče, no ono já tam nemluvím přímo jako takhle s někým, ale já popisuju některé ty bugy jako nahlas, tak to právě říkám mu. Nicméně to je všechno, užijte videjko a zatím čago. Ask if I miss you, I lie. What the fuck? Tak to bylo random. Ne, já to postavím. Já to bránu postavím, ty vole, a nejdu. Se usadit na chuku. Ochu, nech mě být, asi ten set, no. Tak. Tak, to mi chceš říct, že mě nechali a jdou po tobě, nebo jako, nebo co? Jo, oni na mě koukají, jak sedím. Jako, na mě tady taky, tady na mě čumě, jak těžím strom. Ochu, já nevím, on se chce asi přidat, vole. To vypadá úplně, kdyby se mě na tu dálku ptal, jestli si může sednout vedle mě. Jako je to místo. Hej, can I be here? Můžeš mi prosím pomoct, já mám z toho divný pocit. Mám pocit, že ta lavička teďka disponuje nějakým, já nevím, asi jako štítem proti ním. Já nevím, nic mi nedělaj. Koukaj na mě. Asi nevidí, jak na to mají zautočit, na takový moc pokročivý technologii. Ještě, už zdrá. Ne, schoval se v křáku. No. Ale... on to chvilku vypadá jak predátor. Uganské techniky, kamo. To je zákon škola přeš... Ty to bylo zajímavý. To je já se se lakal, víš? A ty děláš takové zvuky, když se lakraš, to co já dělám za zvuky, když se lakraš. Dobrý vědět. OK. What? To co bylo? S tím batohem to bylo úplně, že... topovka. Oh, kurva! Otesánek. Spadni, spadni, a. Co to tady jede? Oh. Jak spadnu? Dobré. Jako táhne? Jak táhne? Oni vyloží, když je nedorazíš, tak oni je vyloží odtahují. To by to bylo. Medic? Uganský medic. To víš, vole, být Ugandan je těžká to, no, těžké povolání. Pomoc! Co, kde, proč je? Osminožka. Mhm.
To je tak, že já bych to udělal tak, že první by jsem dal ty osvíročky, druhý poučce, jakožto třetí otesánka. Ok. Tak na tenhle story. Tak dobře. Jako Hladký čím do práce. jsou to lepší. Hele, to je ta Osmiručka. osmiručka. Tak dobrý, máme rovnou rodinu. Vy se to umí udělat takovou obrovskou píčovinu. Nebo bože. Nebo. Nebo velký Frajer. ptáka. Jo, pěkně. A to si to umí udělat takovou obrovskou píčovinou. Dobré. Co to je za... Zastavím se plajnou, vole. Aha, jo, takhle. Co pak? Což budeme mít zavřené dveře, nebo jak se dostaneme skrz? To říkám, že potáhne skrz dveře, ale můžu to udělat skrz dveře, jestli chceš. Když se začneš všude objevovat vrány. O, mám králíka. Pičo, jsi šustý. Hej, že nejvíc. Ten nejvíc králík. Nejvíc králík. Dobre. To je... Víš, co je ta postava, za kterou hraješ? To je skurvený biznesový nýband, který ty vole se domí půl ani toho za boty. Nebo, no právě, že to je ta věc, kterou umí jen kvůli společnosti, no to... Já se nezaujím ani za boty, to je taky jedna věc, ale... Otázka, umíš vás od kaničky? Jo. Jo, já ne. O, o, o! Ují, na mene! Rychle, obrať! Co? Máme problém. Ne! Jak se toto stalo? Vraceným raftem. No, dobrý. Pojď se vrát zpátky. Pojď, jo, je to tam. Dělej ty vaši, tady je to se Co se kurva dělal, vole? Harmanen! Armament! Viděl jsi mě, já jsem si připadal jak delfin. Viděl jsem tě. Ohohoho! Au. Vy na něho, na hajzlava. Ty tady těž, vidíš úplný hovno přes tu sílu, nebo co to je? Piče, ke mi přiletěl voják. Máka. Já už obsazuju ten bot. Týpkovi tam vyslal noha ven. To co tady ho vydělal. Jak tam nabíhá a zase se tam točí, vo. A zase tam tvoří hloučky. Jak chujové. A zase. Jsou tak retardovaná ajíčka. Maria. To, co tam zandal.
Prostě ty zelený klapky budou obzvukové. Klapky a tak. What the fuck, Ochu? Dozuš.